veřejné jsou na české politické scéně už od roku 2002, takže jsme tu dlouhých 8 let. Těch odborníků máme mnoho. Tyto volby jsou přelomové. Je to politické zemětřesení, které se u nás událo. Nastoupily dvě nové strany, Věci veřejné a TOP s velkými procenty. A dá se říct, že voliči potrestali velké strany za tu nesmírnou záplavu korupčních skandálů a za špatné vedení země. Já zároveň věřím, že se pohybujeme směrem nějaké pravicovější vládě, odpovědné vládě a že zastavíme zadlužování a zastavíme korupci. ČSSD přepálila lidově řečeno svou negativní kampaň a voliči za to vytrestali, takže my i nadále budeme pozitivně prezentovat náš program, ukazovat to, co chceme. Já ještě opět vyzvednu, stejně jako tady paní kolegyně, dobrovolníky. I Věci veřejné vlastně mají stovky a tisíce dobrovolníků. Máme naše příznivce na internetu, kterým říkáme Véčkaři, to jsou naši registrovaní příznivci, s kterými komunikujeme a kteří se účastní našich akcí. Takže v podstatě opakujeme to, co jsme udělali v parlamentních volbách. Mm-hmm.